Kolegyně, kolegové, vážení hosté, další body v programu jednání, a sice body 20 až 40, máme označeny v jednom bloku jako body s pevným časem projednávání, a sice 14.00, jelikož ještě 14.00 není a přestávka bude až 13.20, tak navrhuji, abychom v tuto chvíli přistoupili k projednávání dalších bodů, a sice bodů 41 a 42. To znamená, 41 je změna výboru pro územní rozvoj a životní prostředí a 42 je bod výbory, informace o činnosti výboru, personální změny. Takže poprosím, abychom o tomto návrhu hlasovali, to znamená předřadit body 41 a 42 v návrhu programu za bod 19, který jsme právě teď projednali. Tak poprosím, připravíme hlasování. Hlasujeme teď. Hlasování číslo 27, pro 27, proti nikdo, 2 se zdrželi. Návrh byl přijat. Předkladatelem bodu 41 jsem já, takže poprosím, předám řízení kolegovi Kárskému. Předložen materiál, změna. Jo, předávám slovo předkladateli. Děkuji, starostovi. Děkuji. Bod 41, změna ve výboru pro územní rozvoj a životní prostředí. V tomto návrhu usnesení se jedná o změnu tajemníka tohoto výboru, tak jak je uvedeno v návrhu textu usnesení. Děkuji. Do diskuze se hlásí, nikdo se nehlásí, takže budeme hlasovat. Ne. Je tam pan Urbánek, takže první diskutující. Já jako člen výboru ani, no, možná trochu poděkovat panu Zatíčkovi, ale tak částečně, tak na půl, ale při té příležitosti bych řekl, že by tenhle ten výbor zasloužil větší pozornost a myslím si, že k panu inženýru Tatíčkovi bychom měli přidat pana předsedu Janečka. Já prostě nějak to tam nefunguje už hodně dlouho. Místo předsedové výboru nejsou. Já jsem se vzdal, paní Soukupová byla odejita, ne? Takže myslím si, že by pan předseda mohl být odvolán, že dávám návrh na odvolání předsedy výboru pana Jiřího Janečka. To znamená, dávám návrh písemného usnesení ještě v tom odvolává jedna, tak dávám arabská jedna, tak arabská dvě. Takže návrh bude předložen písemně, předpokládám, pane Urbánku. Je tam, už vidím, pan Janeček, druhý diskutující. Janeček, dobrý den. Já bych chtěl panu Tatičkovi poděkovat, protože to je opravdu vynikající odborník a myslím, že jako tajemník měl všechno připraveno a jsem opravdu rád, že jsem s ním mohl spolupracovat. Nicméně bych chtěl připomenout, že můj místopředseda je pan Mareš, který byl řádně zvolen. Takže děkuji, pane Vítek, další přihlášený do diskuze. Vítek, hnutí pro Prahu 11. Já se omlouvám, hlavně pobavil pan předseda Janeček ohledně hodnocení pana Tatíčka, protože ho vidím před očima v sobotu, jak se snaží něco vysvětlit občanům Jižního města ohledně hájů. A v podstatě nikdo z těch občanů to nepochopil. Je obrovskou škodou, ale i vlastně vyjádřením vztahu současné koalice vůči občanům, že nikdo z koaličních zástupců výboru pro územní rozvoj se na to jednání nedostavil a že tam nechali chudáka Tatíčka, aby se v tom plácal, aniž vůbec nevěděl, na co odpovídá. Takže bylo by to usmání a jako dobrá notiska, kdyby se nejednalo o tak závažnou věc, jakým je územní rozvoj městské části, který se v podstatě dotýká každého občana. Děkuji.
Takže děkuji, jak vidím, do diskuze už se nikdo nehlásí, takže slovo má návrhový výbor. Takže za návrhový výbor jsme obdrželi jeden pozměňující návrh, a to byl pana Urbánka, kde teda doplňuje usnesení o Arabskou 2, že odvolává předsedu výboru pro územní rozvoj a životní prostředí pana Jiřího Janečka z důvodu špatného až nefunkčního vedení výboru. Takže děkuji, tak to je první usnesení, o kterém budeme hlasovat. Takže budeme hlasovat, zahajuji hlasování teď. Hlasování číslo 20. Hlasování číslo 28, pro 9, proti 18, návrh nebyl schválen. Požádám ještě jednou o druhé usnesení na nový výbor. Nyní prosím hlasovat o bodu číslo 41 v radou předloženém znění. Teď požádám předkladatele. Ztotožňuje se. Takže budeme hlasovat o druhém usnesení. Hlasujeme teď. Pro 25, proti 3, návrh byl schválen. Tak děkuji, bod 42 opět s dovolením uvedu já. Výbory zastupitelstva, informace o členství výboru, personální změny, to znamená, v tuto chvíli mají kromě jiného předsedové jednoty výboru prostor pro to, aby nás informovali o činnosti svých výborů, případně samozřejmě může být vedena diskuze, které kromě jiného můžou být samozřejmě navrhovány i další personální změny ve výborech. Takže otvírám diskuzi. Pana inženýra Milana Mareše asi považuji za svou povinnost navrhnout jeho odvolání z výboru, ale myslím si, že ani pro něj to nebude žádná škoda, vzhledem k tomu, že stejně nechodí. Ale netrvám na tom, aby to muselo nutně proběhnout na dnešním jednání zastupitelstva, jenom já ani vlastně nevím, za který politický subjekt pan inženýr Mareš je. Jenom připomínám pro ty, kteří neposlouchají zcela pozorně, že to není přítomný zastupitel pan Mareš, ale nevím, jestli je to jenom shoda jména nebo nějaký příbuzenský poměr. Ale sděluji tedy zastupitelstvu tuto skutečnost, že tady tento problém je a že je nutno ho řešit. Já netrvám na tom, aby byl řešen dneska, teď, tady. A jenom vyzývám ty, kteří se týká, aby předložili návrh na jeho náhradu a aby jsme o tom mohli nejpozději se daná v příštím jednání zastupitelstva rozhodnout. Děkuji za pozornost. Také děkuji, s technickou poznámkou pan Kos. Bude to poznámka věcná. Pan inženýr Mareš byl členem finančního výboru delegovaným Hnutí pro Prahu 11. Zřejmě při tom šíleném odvolávání a hektickém, že jste se nás velice čistce, ano, bych se dovolil jí to nazvat, že jste se nás chtěli zbavit, tak jméno Mareš vám nic neříkalo, tak vám uniklo a Mareše jste nevyloučili. Nicméně pan inženýr Mareš nám sdělil, že se dále nehodlá účastnit výboru finančního, ve kterém je nejsilnější opoziční strana, respektive její zastupitelé vylučováni, a že na finanční výbor přestane docházet, protože to, co se tam bez opozičních zastupitelů bude odehrávat, stejně nemá smysl, je pouze ztrátou času, což se potvrdilo. Takže pan inženýr Mareš nebude ani nadále docházet, takže si ho buď klidně můžete vést evidenci, nebo můžete vyloučit, vyškrtnout, nebo s ním udělat něco jiného hrozného. My to v každém případě potřebovali, poprosili pane Kosy, aby pan Mareš toto, co tady teď jste tlumočil, tak aby dal v písemné podobě. Takže nemá zájem na vás pracovat do finančního výboru. Jinak budeme postupovat patrně tak, jak navrhl pan předseda Rybníkář. Tak dále s technickou pan zastupitel Mareš. Jan Mareš. Prosím vás, žádný poměr. Děkuji. Ne, to jste nás uklidnil, pane kolego. Tak dále pan předseda Hofman. Co
se týče kontrolního výboru. Kontrolní výbor v tuto chvíli se zabývá otázkou výstavby vodního světa. Je rozjednána zpráva taková počáteční, abychom prověřili všechny věci, které byly na začátku. Později se chceme věnovat celém tomu průběhu výstavby. Pravidelně dostáváme informace. Druhá věc je, ale jako v tuto chvíli důležitější, je věc privatizace bytových domů. Je připravena zpráva o tom, jak všechny věci do této chvíle probíhaly. Určité návrhy jsou připraveny. Budeme to projednávat 25. září. Jinak žádné personální návrhy nemám. Děkuji. Dále přihlášen pan Kos.